Machiavelli nikdy nenapsal žádnou knihu o seberealizaci. Nikdy nekázel o soustředění tak, jak to dělají moderní guruové. Žádné časovače, žádná detoxikace dopaminu, žádný seznam ranních rituálů. A přesto pochopil něco hlubšího, něco mnohem nebezpečnějšího. Skutečná síla soustředění nespočívá v produktivitě, ale v dominanci, v manipulaci, v proklestění si cesty chaotickým světem, který chce, abyste byli rozptýlení, vyčerpaní a bez energie. Soustředění není nástroj. Je to zbraň. A pokud se naučíte, jak ji používat jako Machiavelli, přestanete reagovat a začnete ovládat. Přestanete pronásledovat a začnete přitahovat. Přestanete se snažit změnit svůj život a prostě to uděláte. Protože Nikola pochopil následující. Průměrnému člověku nechybí potenciál. Chybí mu směr. Jeho mysl není chudá. Je roztěkaná. Jeho síla nezmizela. Uniká a první zákon síly říká, že to, co je rozptýlené, je slabé. To, co je soustředěné, se stává nezastavitelným. Otázka tedy není jen to, jak se soustředit. Skutečná otázka je, jak to využít jako zbraň. Že jste bez milosti. Soustředění začíná odečítáním. Většina lidí se snaží soustředit přidáváním dalších aplikací, strategií, cílů, struktur. Ale Machiavelli věděl, že soustředění nezačíná přidáváním. Začíná eliminací. Kdysi radil vládcům. Moudrý princ musí napodobovat lišku a lva. Liška se vyhýbá pastím. Lev eliminuje hrozby. Ve vašem případě je pastí rozptýlení. Hrozbou jsou možnosti. Vaše mysl není přeplněná kvůli slabosti. Je přeplněná kvůli schovívavosti. Jste k dispozici pro všechno a nezavázali jste se k ničemu. Machiavelli by udělal toto. Vyřaďte 90% cílů, které si myslíte, že byste měli sledovat. Řekněte ne lidem, kteří vám kradou čas pocitem viny, nikoli hodnotou. Přestaňte se snažit být dobří ve všem. Ovládněte jednu věc tak dokonale, že se ostatní přizpůsobí vám. Protože když řeknete ano příliš mnoha věcem, vaše energie se rozptýlí. A rozptýlená síla není síla, je to hluk. Machiavelliho pravidlo. To, co vylučujete, vás definuje více než to, co zahrnujete. Vyberte si jedno bojiště a spalte všechny únikové cesty. Machiavelli věřil, že princ by si měl své války vybírat moudře a nikdy nevstupovat do bitvy, pokud není připraven svého nepřítele zcela zničit. Stejný princip platí i pro vaše soustředění. Pokud chcete změnu, nemůžete se do toho pouštět jen tak. Musíte vyhlásit válku. Vyberte si jednu oblast ve svém životě, na kterou se budete nepřiměřeně soustředit. Ovládněte své řemeslo. Vybudujte si tělo, které budí respekt. Vybudujte si podnik, který vás navždy osvobodí. A jakmile si vyberete, spalte lodě za sebou. Žádný ústup. Žádný plán B, jen totální psychologické odhodlání. Moderní myslitelé by to mohli nazvat silou hluboké práce. Ale Machiavelli by to nazval územní kontrolou mysl. Obsadíte ten prostor tak úplně, tak důsledně, že vaši konkurenti buď pokleknou, nebo to vzdají, stanou se nedosažitelnými. Viditelnost je nepřítelem mistrovství. Existuje jedno chování, které ničí ambice více než jakékoliv selhání. Dostupnost, neustálé odpovídání na zprávy, neustálé reagování na každý hovor, neustálá online přítomnost, neustálé připojení. Machiavelli radil princům, aby zůstali tajemní, nepředvídatelní a v případě potřeby mlčeli. Proč? Protože ticho vyvolává strach a strach vytváří moc. Ale je tu ještě jeden důvod. Když jste vždy dostupní, vaše energie je vždy rozptýlená. A rozptýlená mysl nemůže budovat odkaz. Rozptýlený člověk se nemůže stát nebezpečným. Takže tady je, co musíte udělat. Omezte 90% oznámení. Pracujte intenzivně, když ostatní scrollují. Vyhraďte si 3 hodiny denně, kdy zmizíte ze světa, z hluku,
z chaosu. Nesmíte být k dispozici celému světu. Dlužíte si pokrok. Nechte svět pocítit vaši nepřítomnost, aby toužil po vaší přítomnosti. Vytvořte tlak, síla roste pod tlakem. Machiavelli kdysi napsal, že nutnost je to, co nutí muže k akci. Věřil, že luxus oslabuje a pohodlí zabíjí. Nejvíce soustředění muži v historii neměli motivaci. Vytvořili si tlak. Umělý nebo skutečný, na tom nezáleží. Jak si tedy vytvořit tlak? Stanovte si nemožné termíny a pak odstraňte záchrannou síť. Řekněte lidem, co budete dělat. Nyní je v sázce vaše reputace. Vsaďte peníze, vsaďte status, vsaďte ego. Budete se soustředit, když budete mít co ztratit. Machiavelli totiž věděl, že strach ostří mysl. Stejně jako oheň čistí zlato, tlak čistí pozornost. Přestaňte tedy čekat na perfektní náladu, abyste se mohli soustředit. Místo toho vytvořte bouři, která vás donutí soustředit se na kontrolu, ne na rovnováhu. Společnost oslavuje rovnováhu, měkké slovo používané k ospravedlnění života s polovičním úsilím. Ale Machiavelli by na rovnováhu plýval. Chválil kontrolu, schopnost ovládat svou mysl jako zbraň, podřídit realitu své vůli. Takže když se probudíte, neptejte se, co je dnes vyvážené, ptejte se, jaká akce mi dá maximální kontrolu nad mými výsledky, to může znamenat obětovat čas strávený s přáteli. Může to znamenat pracovat celou noc. Může to znamenat trénovat, jako by na tom závisel váš život, protože na tom závisí. Vaše budoucnost na tom závisí. Rovnováha je pro pohodlné. Kontrola je pro mocné. Soustředění je násilí proti rozptýlení. Musíte vnímat soustředění jako něco násilného. Není to klidný, jemný čin. Je to vyhlášení války vašemu nižšímu já. Je to odmítnutí každé nutkání, které vám našeptává. Zkontrolujte si telefon. Otevřete tu aplikaci. Trochu posuňte stránku. Machiavelli radil vládcům, aby byli krutí pouze v případě nutnosti, ale když se rozhodli pro krutost, aby ji uplatňovali rozhodně. Totéž platí pro rozptýlení. Nesmíte je krotit, musíte je chladnokrevně a nemilosrdně zabít, bez omluv. Odinstalujte aplikaci, zablokujte web, odstřihněte osobu, odstraňte výmluvu. Rozptýlení nepřekonáte rozumem. Musíte ho přemoci silou. Naplánujte si den jako tyran, ne jako turista. Většina lidí se probouzí jako turisté ve svém vlastním životě, plují s proudem, doufají, reagují. Machiavelli by to nazval ubohým způsobem života. Místo toho si naplánujte den jako tyran, který nemilosrdně řídí stát. Každá hodina se musí podřídit vaší vůli. Každý úkol musí sloužit vašemu poslání. Každá minuta musí být využita. To neznamená bezradostnou rutinu. Znamená to suverenitu. Mocní neprosí o čas, oni si ho přikazují. Takto se začnete soustředit jako Machiavelli. Ne pro klid, ale pro kontrolu. Ne pro zlepšení svého života, ale pro jeho ovládnutí. Protože v rozptýleném světě se soustředěný člověk stává bohem. Nechte ostatní scrollovat. Nechte ostatní bloudit. Vy budujte tiše, ostře, násilně, a než si toho všimnou, bude už příliš pozdě. Pokud stále věříte, že soustředění znamená zavřít oči, zhluboka dýchat a šeptat afirmace, pak jste nepochopili, co tady děláme. Nejsme tu proto, abychom se soustředili. Jsme tu proto, abychom dobývali, ohýbali prostředí, mysl i samotný čas, dokud se vše nepohybuje podle vašeho rytmu. To byla Machiavelliho soustředěnost. Vládnutí. Mentální monarchie, kde žádná myšlenka neunikne kontrole. Žádný impuls neunikne trestu a žádná akce není zbytečná. To, co budujete, není jen disciplína. Budujete pevnost mysli. A uvnitř ní přežívají jen dvě věci, účel a přesnost. Vybudujte si vnitřní pevnost. Střežte svou pozornost jako státní tajemství. Machiavelli varoval vládce, nejnebezpečnější hrozby přicházejí zevnitř, ne zvenčí.
Zrada, slabost, neloajálnost. Vždy pocházejí zevnitř zdí. Aplikujte to na sebe. Vaše nedostatečná koncentrace nepochází ze světa. Pochází z vás samotných, z těch částí vás, které jsou líné, úzkostné, impulzivní, závislé na uznání. Musíte vládnout svému vnitřnímu království, jako tyran vládne palác. Identifikujte rebelské hlasy ve své hlavě a rozdrtěte je. Když vaše mysl bloudí, potrestejte ji. Přiveďte ji zpět silou. Pokaždé, když odoláte rozptýlení, odměňte se. Trénujte svou mysl jako věrného hlídacího psa. Vaše pozornost je vaší korunou. Pokud ji na vteřinu ztratíte, někdo jiný ji nasadí. Soustřeďte se na pákový bod. Ne všechno stojí za to, abyste to ovládli. Machiavelli nevěřil v to, že je třeba dělat všechno. Věřil v to, že je třeba dělat to, na čem záleží nejvíc. V oblasti moci pochází 90% úspěchu z 10% činnosti. To znamená, že vaše soustředění musí být selektivní, nerozptýlené. Co je ve vašem životě bodem pák? Pokud budujete podnik, je to obsah nebo dosah? Pokud rozvíjíte své tělo, je to spánek nebo intenzita? Pokud se snažíte získat respekt, je to přítomnost nebo přesvědčivost? Jeden cílený úder má větší hodnotu než 100 náhodných úderů. Odstřelovač porazí kulomet. A Machiavelli by vám připomněl, že království se dobývají přesností, ne úsilím. Přestaňte se snažit dělat více. Místo toho najděte klíčový zvyk, činnost nebo vztah a ovládněte ho. Trénujte mysl jako špion. Pozorujte každý mentální pohyb. Největší vládci, radil Machiavelli, nebyli jen násilní. Byli strategičtí. Nejednali náhodně. Sledovali, čekali a útočili s chirurgickou přesností. Vaše mysl musí dělat totéž. Pokud nedokážete pozorovat svou vlastní mysl, bude vás navždy ovládat. Začněte si toho všímat. Kdy se vaše pozornost hroutí? A proč? V jakou denní dobu jste mentálně nejbystřejší? Co spouští vaše rozptýlení? Jaké vzorce vedou k vašim nejsilnějším hodinám soustředění? Nejde o New Age sebevědomění. Jde o taktické sledování. Špehujte sami sebe, jako byste plánovali převzetí moci, protože to děláte. Jakmile dokážete sledovat svou mysl bez emocí, můžete ji přesměrovat bez odporu. Vytvořte si rituál válk. Vstupte do soustředění jako do bitvy. Pokaždé, když se posadíte k práci, vstupujete do boje, ne se světem, ale se svým nižším já, svým rozptýleným já, svým měkkým já. Machiavelli věřil, že rituály jsou důležité. Ne proto, že byly mystické, ale proto, že připravovali psychiku na násilí, na moc, na jasnost. Vytvořte si tedy svůj vlastní rituál válk. Něco, co vaší mysli řekne, teď budujeme. Může to být sezení na stejné židli se stejným osvětlením, přehrávání konkrétní hudby, která vyvolává intenzitu, otevření prázdné stránky a napsání jedné chladné, jasné věty před čímkoliv jiným. Takto válečníci brousí své meče. Nezahříváte se. Připravujete se na válku. Nasaďte si masku soustředění. Staňte se tím, kým předstíráte, že jste. Machiavelli byl posedlý vnějším dojmem, ne proto, že mu záleželo na morálce, ale proto, že rozuměl psychologii. Pokud ostatní věří, že jste soustředění, motivovaní a chladně odhodlaní, začnete tomu věřit také. Předstírejte to, ale s přesností. Oblékněte se jako někdo, kdo má poslání. Mluvte méně. Více poslouchejte. Chovejte se, jako by váš čas byl drahý. Noste s sebou zápisník nebo plán, ne pro parádu, ale abyste si připomněli, že tu nejste proto, abyste bloudili. Jste tu, abyste vyhráli. Ze začátku to může připadat jako hraní. Dobře. Nechte to tak, protože Machiavelli věděl, že moc pochází především z vnímání a to, co dostatečně předvádíte, se stává realitou. Používejte samotu jako zbraň. Izolace vytváří vhled.
Machiavelli napsal svá největší díla ne v paláci, ale v exilu. Poté, co byl zrazen, mučen a vyhnán, se uchýlil na své panství a začal psát knihu Vladař, která formovala svět. Proč? Protože v samotě se mysl zostřuje. Hluk mizí. Pravda vyplouvá na povrch. Takže místo toho, abyste se izolace báli, vytvořte ji. Vyhraďte si dny, kdy zmizíte. Jděte tam, kde vás nikdo nečeká. Odřízněte se od vnějšího hodnocení a sedněte si v tichu. Zpočátku bude vaše mysl křičet. Bude toužit po stimulaci. To je dobře. Znamená to, že detoxikace začala. A až skončí, uvidíte svět jako stratég, ne jako otrok. Soustředění vyžaduje hierarchii hodnot. Ne všechno je stejné. Machiavelli nevěřil v rovnost. Věřil v řády, hodnosti, hierarchie. To samé musíte zavést ve své mysli. Ne všechny myšlenky jsou stejné. Ne všechny akce si zaslouží pozornost. Ne všechny cíle patří na váš seznam. Vytvořte přísnou hierarchii. Denně plňte úkoly kritické pro misi, bez ohledu na okolnosti. Údržbářské úkoly podporují misi. Je hezké mít volitelnou minimální energii. Zakázáno. Cokoliv, co vás odvádí od toho, abyste se stali tím, čím musíte být, pokaždé, když uposlechnete tento rozkaz, vaše soustředění se posílí. Pokaždé, když rozostříte hranice, oslabí se. Moc patří muži, který přesně ví, co si zaslouží jeho energii, a vše ostatní spálí. Zkraťte čas. Udělejte za 3 hodiny to, co ostatní dělají za 3 dny. Machiavelli nebyl jen efektivní. Byl intenzivní. Když jednal, dělal to naplno. Bez váhání, bez zdržování. Pochopil, že čas se neměří v minutách, ale v rozhodnosti. Pokud tedy chcete ovládnout soustředění, přestaňte se snažit ho prodlužovat. Soustřeďte se ostřeji, ne déle. Pracujte sprinty, ne maratony. Úkoly řešte jako dravec, ne jako rolník. Zeptejte se sami sebe, kdybych měl jen 1 hodinu na to, abych dosáhl obrovského pokroku, co bych udělal? Pak to dělejte každý den. Takto ohýbáte čas. Protože soustředění není jen o konání. Je to o rozhodování s absolutní rychlostí, jasností a silou. Nyní víte, co by Machiavelli požadoval od soustředěného člověka. Nemilosrdný výběr, ostré rituály, taktická samota, rozhodné provedení. Ale to je jen začátek. Protože k tomu, abyste skutečně změnili svůj život, nestačí jen soustředění. Musíte vědět, na co se soustředit. A tam se všechno mění. Nejostřejší čepel nemá žádný význam, pokud se máchá špatným směrem. Svět je plný lidí, kteří se umí soustředit, ale na špatné věci. Jsou posedlí malými zisky, malichernými dramaty, honbou za pachavými potěšeními, zatímco trůn jejich potenciálu zůstává prázdný. Machiavelli naučil jen soustředění. Učil politické cílení, strategické vize, přesné umístění energie, aby se svět změnil, když jednáte. To není produktivita. To je poziční válka. A soustředění v Machiavelliho systému se stává nástrojem nadvlády, ne disciplíny. Nyní se naučíte, jak mířit, identifikovat uzly moci, soustředit se tam, kde proudí vliv. Ne všechny úkoly jsou stejné. Ne všichni lidé jsou stejní. Někteří jsou uzly, body páky, které ovládají nepřiměřený vliv. Machiavelli radil vládcům, aby se nesoustředili na ovládání mas, ale na klíčové hráče, generály, šlechtice, finančník. Protože pokud ovládáte těch pár, kteří ovládají většinu, ovládáte vše, musíte totéž dělat ve svém životě. Rozhlédněte se kolem a zeptejte se, která dovednost odemyká nejvyšší návratnost investic ve vašem světě. Který vztah otevírá nejvíce dveří? Která platforma znásobuje vaše poselství 10krát? Na to byste se měli zaměřit. Ne na to, co je naléhavé, ne na to, co je populární, ale na to, co ovládá systém.
1000 náhodných akcí se nikdy nevyrovná jednomu přesnému úderu na uzel moc. Prolomte cyklus pasivní spotřeby. Berte si jen to, co vás posiluje. Nemůžete se soustředit, pokud neustále kámíte svůj mozek nesmysly, scrollujete, reagujete a vstřebáváte drama. Machiavelli varoval, lidé jsou poháněni 2 věcmi, strachem a chutí. A touha po stimulaci je to, co většině lidí ničí schopnost soustředit se. Pokud se chcete soustředit jako stratég, musíte konzumovat jako stratég. To znamená číst ne pro zábavu, ale pro munic. Sledovat ne pro únik, ale pro dekodování světa. Poslouchat ne pro zabití času, ale pro zostření svých schopností. Když budete konzumovat jako mentální palivo místo pasivního potěšení, změní se celá vaše energie. Váš mozek přestane toužit po úniku a začne toužit po realizaci. Přestanete se vytrácet a začnete se soustředit. Experimentujte s nemilosrdnou intenzitou. Testujte, rozbíjejte, znovu budujte. Machiavelli nebyl filozofem v Ivory Tower. Testoval. Selhal. Pozoroval lidskou povahu chladným okem vědce. A tak vytvořil pravdy, které dodnes dominují světu. Stejnou chladnou přesnost musíte vnést do své strategie soustředění. Zeptejte se sami sebe, kdy se dokážu nejlépe soustředit? Jaké prostředí mě okamžitě vyčerpává? Jaké palivo, strava, hudba, prostředí podněcují mou výkonnost? A pak neúprosně sledujte výsledky, vyřaďte to, co nefunguje, a posilujte to, co funguje. Průměrný člověk se jen snaží soustředit. Machiavellianští inženýři se soustředí. Budují to jako zbraň. Vylepšenou, prověřenou v boji, smátící. Nastavte si nejvyšší mis. Všechno ostatní se tomu podřídí. V centru každého velkého impéria je jediná posedlost, mise tak jasná a pohlcující, že organizuje každou akci kolem sebe jako gravitační síla. Machiavelli nabádal vládce, aby usilovali o slávu, ne zmarnivosti. Ale protože sláva soustředí duši, filtruje rozhodnutí. Zabíjí rozptýlení. Potřebujete totéž. Nevágní touhu uspět. Neslabý sen být bohatý, ale misi tak ostrou, že kávácí. Vybudujte nejobávanější poradenskou firmu ve vašem městě. Staňte se nejlépe placeným operátorem ve své oblasti. Vytvořte si tak impozantní postavu, že vám lidé budou uhýbat z cesty. Jakmile toho dosáhnete, každá hodina bude mít svůj směr. Každé rozhodnutí buď tomuto cíli poslouží, nebo zemře. Takto přestanete snažit se zůstat soustředěný. Dáte si něco tak velkého, tak nebezpečného, že váš mozek musí poslouchat. Chraňte se před vnitřními sabotéry. Před vnitřním nepřítelem. Machiavelliho nejtemnější varování bylo toto. Člověk, který poráží ostatní, ale ne sebe sama, je stále otrokem. Můžete blokovat aplikace, odříznout lidi, kontrolovat svůj kalendář. Ale pokud vám vnitřní hlas šeptá pochybnosti, vinu, váhání, budete navždy ztrácet energii. Soustředění nevyžaduje jen disciplínu. Vyžaduje sebelásku. To znamená zabít vinu, když řeknete ne. Umrtvit stud, když se rozhodnete pro samotu. Odstraňte pochybnosti, když míříte příliš vysoko. Protože vnitřní sabotér je mistr převleků. Bude znít jako váš přítel. Bude vám šeptat, odpočiň si, nebo jsi příliš intenzivní, ale Machiavelli by řekl, žádný člověk se nikdy nepozvedl tím, že byl rozumný. Postavte se tedy sabotérovi s ohněm, ne dialogem, ne empatií. Vyžeňte ho. Vybudujte valstvy ochrany, vnější strukturu pro vnitřní soustředění. Soustředění umírá v chaosu. Ne proto, že jste slabí, ale proto, že na systémech záleží. I ti největší válečníci padnou, když je bojiště nestabilní. Machiavelli radil městům, aby před bitvou opevnili své hradby. Totéž musíte udělat ve svém životě. Pracovní prostor, který inspiruje intenzitu. Ranní rituál, který zabíjí rozptýlení.
Kalendář s vestavěnými hodinami uzamčení. Nejedná se o měkké návyk. Jsou to psychologické barikády, které mají udržet vaši vůli neporušenou, když svět začne klepat na dveře. Pokud vás chrání vaše prostředí, nepotřebujete vůli. Udělejte si z nudy spojence. Super síla klidu. Soustředění není jen o útoku. Je to o vytrvalosti. A nic nezničí vytrvalost rychleji než nuda. Ne proto, že nuda je špatná, ale proto, že většina lidí před ní utíká. Machiavelli trávil hodiny ve své pracovně a nedělal nic jiného než přemýšlel, plánoval, psal dopisy a nechával ticho zaostřit svou mysl. Musíte se znovu naučit, jak být znuděný, aniž byste utíkali. Zkuste toto. Sedněte si do místnosti, kde nemáte nic jiného než pero, žádnou hudbu, žádný telefon, žádný dopamin. 20 minut přemýšlejte o svém dalším kroku. To je vše. Bude to jako abstinenční příznak. To je dobře. Detoxikujete svůj mozek od rozptýlení. A jakmile zvládnete nudu, odemknete si skutečnou mentální kontrolu. Protože pokud dokážete sedět v klidu, můžete ovládat bouře. Udělejte ze svého života zpětnou vazbu. Nikdy netlačte slepě. Machiavelli nevěřil ve slepou sílu. Věřil ve zpětnou vazbu. Pozorujte. Upravujte. Aplikujte znovu. Tak roste síla. Totéž platí pro soustředění. Nemůžete dřít navždy. Vytvářejte zpětné vazby. Po každém pracovním sprintu se zamyslete. Co fungovalo? Co nefungovalo? Po každém dni se zeptejte, co mě vyčerpalo? Co mě pohánělo? Sledujte svůj výkon, ne abyste ho hodnotili, ale abyste ho optimalizovali. Většina lidí zachází se soustředěním jako s tupým předmětem. Vy s ním zacházejte jako s vylepšeným, vybroušeným a aktualizovaným softwarem. Protože soustředěný člověk není ten, kdo se snaží nejvíc. Je to ten, kdo se nejrychleji přizpůsobí. Udělejte ze soustředění identitu, ne nástroj. Nakonec by vám Machiavelli řekl toto. Konečná síla není v tom, co děláte. Je v tom, kým se stanete. Soustředění nepoužíváte. Vy jste soustředění. Je to v tom, jak sedíte, jak mluvíte, jak dýcháte, jak vcházíte do místnosti a všichni to cítí. Tento člověk přesně ví, co chce. Udělejte si soustředění druhou kůží. Protože jakmile se stanete člověkem, jehož přítomnost je ostrá, jehož účel je jasný a jehož mysl je jeho zbraní, nemusíte honit moc. Moc se vám klaní. Ale zbývá ještě jedna poslední věc. Protože i se vším tímto, bez emoční kontroly, se soustředění rozpadá. Svět ví, jak vás nalákat, rozptýlit, narušit váš rytmus hlukem, konflikty, lichocením a chaosem. Takže poslední fáze je nejchladnější ze všech, soustředění pod tlakem. Existuje důvod, proč většina lidí ztrácí soustředění právě ve chvíli, kdy je to nejdůležitější. Není to proto, že jsou slabí. Je to proto, že nikdy netrénovali pod tlakem. Soustředění je snadné, když jste sami, když máte vypnutý telefon, když je život klidný. Ale to není bojiště. To je rozcvička. Skutečná zkouška nastává, když kolem vás všechno hoří. Lidé panikaří, termíny se blíží, létají urážky, vkrádají se pochybnosti a vy se stále pohybujete jako stroj. Chladně, přesně, nemilosrdně. Machiavelli neobdivoval klidného člověka. Obdivoval neporazitelného stratéga, který dokázal zůstat soustředěný v chaosu, manipulovat ze stínů a udeřit, když všichni ostatní ještě reagovali. Nyní tedy vstupujeme do finální transformace, kdy se soustředění mění v pevnou mysl. Trénujte emoční imunitu. Zůstaňte chladní, zatímco oni hoří. Když Machiavelli radil vůdcům, naučil je jen logiku. Učil je potlačovat emoce, když to bylo nutné. Ne aby byli uvnitř mrtví, ale aby si udrželi kontrolu, když všichni ostatní selhávají. Soustředění zemře v momentě, kdy převládnou emoce. Tady je to,
co ničí většinu lidí. Malá urážka. Špatné číslo na obrazovce. A co tím mysleli? Textová zpráva. Malé selhání, které se zvoltne v krizi identit. To jsou emocionální granát. Pokud je neubrojíte, odpálí vaši pozornost. Trénujte tedy jako politický chirurg. Když se cítíte vyprovokováni, odložte reakci o 10 sekund. Nahlas pojmenujte emoce. To je závist. To je pochybnost. To je vina. Pak je odhoďte jako rolníky, protože vaše mise je královská. Nechte ostatní utopit se v pocitech. Vy povstanete v tichosti. Používejte pozornost jako měnu. Utrácejte ji pouze tam, kde je maximální návratnost investic. Machiavelli pochopil hodnotu vnímání. Princ, který vypadá příliš přístupně, je vnímán jako slabý. Princ, který se objevuje zřídka, mocně a rozhodně, si získává loajalitu. Vaše pozornost není jiná. Pokaždé, když ji věnujete zbytečnému dramatu, bezvýznamné konverzaci nebo digitálnímu automatu, ztrácíte vliv. Zacházejte tedy se svou pozorností jako s kapitálem. Investujte do konverzací, které něco přinášejí. Věnujte čas plánům, které mají potenciál. Vynakládejte energii pouze tam, kde je návratnost exponenciální. Tak přestanete být zaneprázdněni a stanete se legendárními. Nespravujete čas. Rozdělujte pozornost jako král rozdělující zlato. Použijte ji jako zbraň. Zaměření jako projev moc. Zaměření není jen osobní výhoda. Je to sociální zbraň. Sledujte, co se stane, když udržujete oční kontakt, zatímco všichni ostatní se dívají na své telefony. Když mlčíte, zatímco oni se příliš svěřují. Když pracujete, zatímco oni dbou. Lidé začnou šeptat. On není jako my. Musí pracovat na něčem velkém. Nevím, co dělá, ale chci se přidat. Soustředění vytváří tajemství. Tajemství vytváří status. Status buduje strach a touhu. To by udělal Machiavelli. Použijte svou zdrženlivost jako důkaz moci. Nechte lidi promítat velikost do vašeho mlčení. Nechte je pronásledovat vaši jasnost, zatímco oni se stále topí v hluku. Očistěte se od slabých vztahů. Efekt soustředění. Můžete být silní, bystří, odhodlaní. Ale pokud trávíte příliš mnoho času s nezaostřenými lidmi, stanete se jako oni. Machiavelli varoval, že špatní poradci ničí velké vládce. Totéž platí pro váš okruh. Nepotřebujete přitakávače. Nepotřebujete závisláky na dopaminu. Nepotřebujete lidi, kteří se smějí vašemu soustředění. Potřebujete spojence, kteří žijí jako zabijáci. Přátele, kteří vás v tichosti zdokonalují. Mentory, kteří vidí vaši misi a podporují, ne je oslabují. Odstraňte pijavice, i když jsou to členové rodiny, zejména pokud jsou okouzlující. Protože kdokoliv, kdo narušuje váš rytmus, není vaším spojencem. Je to tichý sabotér. Vytvořte veřejné závazky. Uvězněte se v dokonalosti. Machiavelli chválil lstivé pasti. Tuhle by si zamiloval. Uvězněte se v disciplíně. Veřejně prohlásit svou mis. Řekněte lidem, že budujete něco velkého. Nastavte odpočítávání. Nechte ostatní očekávat výsledky. Proč? Protože teď je v sázce vaše reputace. Teď musí vaše ego splnit očekávání. Teď není soustředění volbou. Je to přežití. Takto se mocní muži udržují v zamčení. Zvyšují sázky, až je selhání příliš trapné na to, aby se dalo tolerovat. Využijte svou hodost. Zbraňte očekávání. Spalte únikové cesty. Už nebudete potřebovat motivaci. Vybudujte systém ticha. Působte bez hluku. Hluk není jen zvuk. Je to aktualizace. Je to komentář. Je to nekonečné ospravedlňování. Je to vysvětlování každého vašeho kroku lidem, kteří nikdy nepochopí vaši mis. Machiavelli jednal v tichosti.
Jeho největší vliv nepocházel z toho, co řekl, ale z toho, co neřekl. Musíte si vybudovat stejnou pevnost. Nevysvětlujte své soustředění. Neospravedlňujte svou džinu. Neinformujte o svých plánech, prostě je realizujte. Nechte své činy rezonovat, zatímco vaše ústa zůstanou zavřená. Tichý muž, který ve tmě buduje něco děsivého, je mocnější než hlučný muž, který ve světle slibuje velikost. Udělejte z neúspěchu součást systému. Očekávejte kolaps. Stejně to znovu vybudujte. Machiavelli znal neúspěch důvěrně. Vyhnanství, mučení, odmítnutí. Ale nouhnul, protože považoval neúspěchy za kapitoly, ne za závěry. Ztratíte zaměření. Budete ztrácet dny. Občas se dostanete do spirály. Ale tady je pravidlo. Nikdy nezmeškejte dvakrát. 1 špatná hodina, jděte dál. 1 rozptýlený den, překalibrujte. Netruchlete. Nefňukejte. Nevysvětlujte. Prostě se vraťte do pevnosti a pokračujte v budování. Člověk, který dokáže selhat a znovu se soustředit během hodin místo týdnů. Ten člověk je nezastavitelný. Udržujte si orlí pohled. Vždy mějte na paměti velkou strategii. Machiavelli varoval před krátkozrakostí. Dobrý princ nevidí jen dnešek, ale i desetiletí dopředu. Zatímco ostatní panikaří kvůli revoltám rolníků, machiavelistická mysl již připravuje řešení o 3 kroky dál. Stejně tak musíte zacházet se svým soustředěním. Nemyslete jen na úkol. Myslete na systém. Neřešte jen symptomy. Řešte vzorce. Nepracujte jen slepě. Odstupte a zeptejte se, jaké impérium budují, tato jasnost vám uchová energii, když ostatní pod tlakem chaosu skolabují, protože vy nereagujete. Vy se připravujete. A to je konečná podoba soustředění. Nejen se zaměříte, ale víte přesně, kam mířit a kdy udeřit. Nyní jste překročili běžnou představu o soustředění. Přešli jste ke strategii, velení a totální psychologické válce. Soustředění již není cvičením. Je to identita, maska, kterou nosíte, dokud se nestane vaší kůží. Čepel, kterou brousíte, dokud neprožízne čas, hluk a slabost. Již nejste člověkem, který se snaží zůstat disciplinovaný. Jste princem, který operuje ze stínů, buduje v tichosti a útočí s přesností. A svět to nikdy neuvidí.